Sivá holubičko, kde jsi byla? Touto písní zahájilo 10 krojovaných párů z hrušek letošní krojový ples. A nejen jí. Moravská beseda, kterou si na úvod večera vybrali, obsahuje hned 11 známých moravských písní a mazurku a vznikla podobně jako česká beseda v 19. století jako salonní tanec. Na její secvičení přitom měli jen pár dní. Letos jsme měli jenom tři zkoušky, protože už všetci chodila do práce a jinak tak jsme to jakože, jinak tak, aby z toho aspoň něco vzniklo. No. A jak často se scházíte mimo tady ty akce na různé zkoušky a tanečky a tak? Pravidelně každý týden. Tak do sklepa na pohárek, no. Takže se sejdeme jako ne všetci, ale půlka nebo většina, jak kdy. Zatímco muzikanti z dechové hudby Legrouti z Velkých Bílovic vesele vyhrávali, tanečníci na parketu střídali po besedě valčíky, polky i vrtěné. Obec podporuje tady ty tradice? Samozřejmě obec podporuje tradice veškeré, co se týká folkloru, tak nevýjímaje. Jsme rádi, opět jsme rádi, že jsme se tady sešli na krojovaném plese. Těší mě taky, že se nám oblékli i nějací mužáci, dámy, pánové. A prostě máme radost z toho, že ten folklor u nás žije a možná teda, nebo doufáme, že bude žít i nadále. Ještě v létě se starostka Hrušek Jana Filipovičová obávala, jestli bude dostatek krojované mládeže. Jak to ale vypadá, akutní nedostatek pokračovatelů ve folklorních tradicích prozatím nehrozí. Na hodech jsme se bavili, že máte málo krojovaných, tak jak je to teď, jak je to letos? No, vypadalo to trošičku špatně, ale mám pocit, když jsem teda viděla tady ty tři kolečka a tancující besedu, že to ještě letos přežijeme. Možná teda až na ten další rok nebo na přes příští rok se budou muset obléci i ti mužáci. Letos mají navíc v hruškách tři stárky namísto dvou, jako bylo v minulých letech zvykem. Děvčata stárky přitom zůstaly pouze dvě. Proč jste letos tři stárci? Tak jedného dňa tady byla v hruškách taková zabíjačka u Filipovičů a jak už se trochu pilo, tak pan Filipovič rozhodl, že by jsme jako my tři mohli být stárci, jelikož jsme chtěli končit my dva v kroji, tak to tak nějak vymyslel. No a jedného večera jsme si sedli při pohárku a jak už ubývalo v sedmičce, tak jsme si tak nějak řekli, že bychom to jako mohli vzít. Některé příchozí přilákala kromě tance také tradičně bohatá tombola, ve které nechyběly ani hodnotné ceny jako tablet nebo fotoaparát. Kolik máte cen v tombole? Takže cen je kolem 220 a z toho 18 cen je do hlavní tomboly. Jako velká cena je tam sekačka, je tam foťák, tablet, za nás holky je tam soda stream a dvě malované mašle, klučičí a holčičí. To bývá tradičně, nebo jste to dali teďka poprvé? Většinou mašle bývají tradičně, že se dávají za holky a za kluky, nebo stárky a stárci dávají mašle. Zavrť to!